Tak jo, ahoj, vítám vás u dalšího dílu Red Room Reviews a vedle mě sedí Vacky, to znamená ty, co jste se dívali minule na naší společnou recenzi Hvězdných válek, už asi tušíte, že tady je další díl, ve kterém budeme recenzovat spolu nějaký film. Scházíme se tady zase po prázdninách, který jsem si nakonec trošku neplánovaně udělal, ale protože Loot Crate nespí, tak vám jenom prozradím, že do příštích epizod plánuju rozbalit tyhle drobečky, které se mi tady přes prázdniny nahromadily. Je to flákač. Je to, no kašlu na to, prostě mám to úplně na háku. Ale každopádně, v tom minulém díle jsem vám slíbil, že další díl bude něco jiného než Loot Crate a přišlo to tak nějak samo, protože jsme se s Vackým dneska vypravili na Star Trek do neznáma. A přišli jsme asi tak před 10 minutama. Zakázali jsme si cestou cokoliv říct o tom filmu. Takže jsme plní dojmu. Který teď na sebe, respektive na vás, chceme vybalit v plný šíři. Takže, Vacky, řekni mi, jak se ti ten film líbil? Náročná otázka. Bylo to hrozně hustý. Bylo to úžasný, bylo to naprosto úžasný. Já nechci, aby jsme vypadali jako takový ty Star Trekovský nerdi, že jsme tady minule 32 minut zdrbali Star Wars, udělali jsme si na to seznam až druhý seznam a teď o Star Treku tady budeme mluvit jenom z patra, ale na to se nedal udělat seznam. To ne. Star Trek totiž, podle mě na rozdíl od Hvězdných válek, se nebere tak strašně vážně a na tom ta současná trilogie staví ten svůj úspěch. Ten film je svěží, zábavný, rychlej, akční. Opravdu shodli jsme se na tom, že jsme se nezvládli ani chviličku nudit, nebo si tak říkat jako teď co se asi jako bude dít, takový ty prostoje, prázdný místa, nic takového tam nebylo. Přesně tak. Já nevím, jak jsi to vnímal ty. Úplně stejně. Jelo to od začátku až do konce, tam bylo to napnutý a už to nepustilo. Jak guma u trenek. Ke konci jsem se trošku bál, že bude chybět nějaký grand finále, protože to bylo tak jako vypjatý celou tu dobu, že už tam pak bude chybět něco jako extra nakonec. Ale nakonec překvapilo a stejně. Přes teda trošku takovej lehtivý začátek, tam jsem se trošku bál, že to bude špatný, protože to začíná tak jako prapodivně, ale hned rychle se to převrátilo a ten film se s ničím nemazlí, nezdržuje se s nějakýma zbytečnostma a jede si svojí a fakt to za to stojí. Já jenom zapomněli jsme upozornit na začátku, ale určitě to bude v popisu videa. Spoilery, je možný, že se tady nějaký vyskytnou, takže jestli jste neviděli a jestli se chcete dívat, tak doporučuji si tohleto video nechat, až ten film schlídnete. Nicméně za mě jako absolutní bomba, ale taková ta věc, kterou od toho divák očekává a proto není zklamaný, když to teda nakonec dostane, tak je Scotty se svým úžasným skotským přízvukem. Já mám pocit, že ho trošku vylepšil od minulé. Já si taky myslím, že na něm zapracoval, protože tam jsou přesně slyšet takový to ten skotský akcent, kterým neustále teda něco hláškuje, ten od toho tam je a od toho Scotty v tom Star Treku byl od pradávna od toho, aby hláškoval. I v tom nejpradávnějším, tak vždycky měl nějaký takový úsměvný glosy. V těch nových Star Trecích je trošku jako takovýho lodního šaška, ale funguje to. Já sám jsem velký fanoušek Star Treku, vím, že spoustě lidem, kteří mají Star Trek rádi, se ten novej nelíbí se jim to pojetí těch posledních 3 filmů, ale já musím říct, že mě se líbí, neuráží mě, je to prostě, myslím si, že to je něco, co fanoušci Star Treku jako dlouho chtěli, protože
ty staré filmy z této éry nebyly nic moc po efektové stránce a nový filmy ze světa Star Treku, myslím teda ty před 11, 12 a 13, je to tak, tak ty zas podle mě tak jako dojížděly na příběh, to byly většinou ty ze světa nový generace a tak dál a byly takový plochý a nevýrazný. Jako musím říct, že to, co jsme viděli v tomhletom filmu, tak žádný z těch předchozích jako nepředved. Takový jako napětí, ty epické scény, ty efekty hlavně, efekty ty jsou efekty. super, ty jsou úžasný. Spousta takových těch boom momentů, kdy prostě se na to člověk podívá, něco jako, teď zase neprozradím, to bylo v tom předchozím filmu, to bylo Do temnoty, že jo? Něco jako když se Enterprise vynořuje z toho oceánu, do toho hraje ta hudba, kapezní ta voda, Scotty řve, že zaparkovat loď na mořském dně nebyl moc dobrý nápad. Ale jo, to jsou přesně takový ty scény, kdy hraje ten epický soundtrack a vy se na to díváte v tom kině a úplně vám běhá mráz po zádech, pokud máte rádi tyhle ty epické scény, tyhle epické záběry a hlavně tyhle ty sci-fi záležitosti. Ten design toho filmu byl bombózní. Hrozně se mi líbil záporáci. Záporáci v tom filmu měli úplně úžasný zbroje, celý ten design byl fakt pěkný, promakaný, lodě. Bylo to něco jiného. Bylo to něco jiného, no, něco jiného, nějaká taková, neříkám, že už to tady nebylo, ale prostě moc hezká sci-fi v krásném hávu. Mně se třeba líbilo na tom záporákovi to, že to nebyl takovej ten klasický lacinej, co když se mu prostě někdo postaví jako prostě no, nikdy neporazíš, tak on vždycky na to odpoví tím, že mu dá, já nevím, pažbou, nebo mu dá pěstí do břicha, nebo něco takového. A tenhle se jako nenechal rozházet, on prostě vysvětloval ten svůj evil plan, vědom si toho, že je prostě nezničitelný a nezastavitelný. To mě trochu zaujalo, že já jsem v průběhu toho filmu furt jako nevěděl, jako o co vlastně jde a v průběhu se postupně jako odhalovalo, o co mu vlastně jde, že to nevybalil hned na začátku jako většinou, Jasně. že prostě já chci ovládnout svět nebo chci zničit tamhle to, ale postupně prostě se odhaloval ten jeho evil plan a až úplně na konci vlastně jsem teprve pochopil a jasně, OK, jo, tak teď už mi to dává smysl, ale v průběhu jsem si říkal, tyhle, já to furt nechápu. Jestli mi to nevysvětlí, tak já budu naštvaný, ale nakonec jsem byl příjemně překvapený. Moc hezky to vygradovalo. Jako nenechte se zmást tím naším nadšením, není to žádný Shakespeare, je to jednoduchá zápletka, tady jsou ty hodný, tady jsou ty zlí, ty hodný dostanou na chvilku na prdel, pak se začnou pomalu zmáhat, pak dostanou znovu na prdel, pak se zmůžou úplně a pak to všechno dobře skončí. Jako není to žádná sofistikovaná zápletka, ale je to asi přesně to, co od toho prostě lidi chtějí a co od toho čekají. A pak, když se vám líbily ty předchozí dva filmy, tak si fakt troufnu tvrdit, že tímhle s tím nebudete vůbec zklamaný. Naopak, já osobně v takovém tom euforickém návalu, v jakým teď jsem, bych skoro řekl, že ten třetí je lepší než ty dva předchozí. Jo, já bych asi souhlasil, že se to postupně zlepšuje. Další věc, co mě napadá, tak jsou to pořád ty samý ohraný kameny, takový ty věci, které fungovaly vždycky a tak oni do nich budou tlouct tak dlouho, dokud ty věci budou fungovat. Další z naprosto geniálních z těch věcí je dvojice Spock a McCoy. Jo, to prostě fungovalo vždycky. To fungovalo i v tom starém Star Treku, kdy oni se neustále navzájem prostě špičkujou, vážně urážejí rádoby a tak dál. A tady v tom třetím díle jim dali, nebo já tomu říkám třetí díl, ale tady v tomhle třetím filmu té nové řady, tak jim dali zatím největší prostor, jaký dostali. To je pravda. A prostě ve spojení těch skvěle vybraných herců, protože Spock je dobrý, ten se mi líbí, ale jako mně přijde, že jako vulkán vypadá každý, komu nasadí uši a rovnou paruku, takže jako Spocka by Zachary Quintoho hraje dobře, ale ta postava pro mě není tak dobře vybraná jako McCoy. To je prostě herec, který ho stvárňuje se vší dokonalostí, prostě s tou jeho nabručeností neustálou, s tou nasraností, s tou nechutí se pouštět do těch hlubin toho vesmíru a prozkoumávat to, protože tam můžou narazit na všechno možný, ale nic z toho nebude dobrý a tak dále. Já když jsi zmínil toho Spocka, tak on má sice účes podle hrnce, ale jestli je podle hrnce, tak ten hrnec musel být pořádně křivý, protože to vůbec není
joink, tady je nějaká vlna divná, ale to jen tak jako... Tak vzhledem k tomu, že vulkán rozprášili na atomy, tak jim asi rozprášili i všechny rovný hrnce zřejmě. Další taková věc, trošku zase spoiler, jo? Teď bych to zatíp, jestli jste to ještě neviděli. Ta motorka, co na té lodi, ano, oni natrefili na nějakou 150 let starou loď, vesmírnou, jednu z prvních federačních lodí. Ale to furt nevysvětluje, proč na ní byla stará motorka. Viděli jste někdy Picarda, že by jezdil na motorce po lodi, nebo prostě co na té vesmírné lodi dělala stará motorka? To jsem si tak jako říkal, OK, nějaký důstojník. A byla prostě zaparkovaná výdelní. To bylo takový divný, jo? To bylo takový teď bychom potřebovali, aby tam motorka, to je divný, že tam bude motorka. Kašle na to, toho si nikdo nevšimne, vrátíme tam motorku. Jako chápu to, ale nevadilo mi to, mě to nevadilo osobně. Ne, mě to taky nevadilo, jenom jsem si tak jako řekl, dobře, motorka. Takže jako celkový, ale hodnocení velmi kladný. Velmi kladný, jo. Za mě na to, že to je Star Trek, berte to tak, jako rozhodně to nesrovnávejte s nějakýma psychologickýma filmama, který mají prostě hluboký děj, hlubokou myšlenku, procítěný monology a dialogy a tak dál. Je to prostě Star Trek, je to sci-fi, je to nabušený od začátku do konce a pokud tohle od toho očekáváte, tak nebudete zklamaný. Bere to v potaz svý fanoušky, dává jim, co chtějí, si myslím. Přesně. Teda já jsem dostal přesně všechno, co jsem potřeboval od Star Treku mít. Na rozdíl teda od 7. epizody Star Wars. To jsem teď nepatří, to jsem teď netajíme, nebo budem obviněný, že jsme jednostranně Star Trekovsky zaměřený. Okay. Nejsme. Tak Storno, ten konec. Vyškrtnout do zápisu, jo, prosím, díky. Star Trek je film, který nesahá za 2,5 hodiny svýho času. Prostě piju, všichni jsou mrtví, všichni živí jsou, teda všichni hodní jsou živí, pár teda ne, ale ty měli červený uniformy, takže to se nepočítá, že jo. Na ty tam mají někde 3D tiskárnu, protože to jinak není možný, kolik těch červenokošiláčů zase zařvalo. A piju, všechno dobře dopadlo, film končí, titulky, jdu domů. Jo, když to Hvězdní války je taková jako... ta linie toho prostě měla být někam rozvedená, ale oni to jakoby... A teď sám jakoby sebe urážím nebo na sebe narážím, oni to snížili na úroveň toho Star Treku, tou 7. epizodou. Udělali z toho takový popkulturní blend, na který se prostě člověk podívá a řekne si dobrý, co tam máte dál? No. Jo? Takže tak, když už člověk se asi nemůže ubránit srovnávání Star Wars, Star Trek. Nemůže. I když jsem vždycky byl větší fanoušek Star Wars než Star Treku, tak teď musím říct, že prostě Star Treku mě bojuje a hrozně se těším na seriál, který se plánuje. Už nevím, jak se jmenuje, ale vypadá hrozně dobře. Ty koncepty, co jsem viděl, tak vypadají výborně. Jestli bude aspoň z poloviny dobrý jako film, tak se máme na co těšit. Amen, bratře. Amen. Tak jo, já si myslím, že už bych to asi zbytečně nenatahoval. Tak to nemá zase jako Star Wars půl hodiny. 32 minut, právě jsme se rozhodli, že to nechceme dělat jako minule, protože to video bylo dlouhý, vyčerpávající nejenom pro nás, ale i pro vás, jak se strhla vlna kritiky. A takže jsme se rozhodli, že tentokrát pojedeme jenom takhle z patra, vysypeme na vás to, co prostě se nám líbilo, nelíbilo a tím to prostě utneme. Takže já doufám, že jste se u tohohle videa bavili, že vás případně namlsalo ten Star Trek vidět, nebo že vás utvrdilo třeba ve vašem názoru, nebo že vás to strašně naštvalo, protože absolutně nesouhlasíte, myslíte si, že to je ta největší srka, jakou stříbrný plátno mohlo v letošním roce vidět. Každopádně ve všech těch případech budu rád, pokud se svěříte s těmihle svými nejniternějšími pocity do komentářů, někde dole. A každopádně díky, že jste se dívali. Doufám, že jste se bavili a pokud se vám naše tvorba líbila, tak budu moc rád, když kliknete na odběr mýho kanálu a budeme se tady potkávat častěji a žádný další video už vám neuteče. Tak jo, díky, mějte se, čau! Čau.